Martin Rota. Rota. Rota se rýmuje s, Rota má malýho kokota. Kokot. Kokot je chlupatý. Víte, co dalšího je chlupaté? Přesně tak. Chlupy. Chlupy se rýmují s, intergalaktické hvězdokupy. Hvězdy. Hvězdy jsou žluté. Drpepper je také žlutý. Tady, drpepper je nápoj. Nápoj se pije. Lidé pijí. Igor Bareš je člověk. Igor Bareš chtěl být zaměstnancem v ZOO. ZOO má tři písmena. 3×3=9. Martin Rota se skládá ze dvou slov. 9 - 2 = 7. Sedm! Sedmička je rozhodně krásnější než dvojka. Martin Rota má dvě berle. Berle jsou ze dřeva. Víte, co dalšího je ze dřeva? Ano. Pneumatiky. Rozjedem to. Pneumatiky se používají v autech. Auta mají 4 kola, Rota má 4 písmena, 4 + 4 = 1, 1 v symbolu iluminátů je jedno oko. Martin Rota je iluminát. Schválil ho a Pipi. Sejde Dave je skvělý. Odebíjej strejdu Davea.